Jsme teďka v Mentonu. Máme teďka aktuálně po administrativních přejímkách. To znamená to papírování, to štemplování a to všechny takové ty docela nepříjemné věci. A dopadlo to dobře. A teďka montuji zrovna GPS-ko i Retrack, aby mohl vyrazit s tím autem na technickou kontrolu, kde nám budou kontrolovat přilby, páci, hasičáky, komisaři, jestli máme všechno podle toho reglementu bezpečnosti OFIA postavený. A pak snad se dostaneme i startovní čísla a budeme muset přejet v nějakém časovém limitu do Monaka, do parkfirmy, do UPčka. Jak je to s navigátorem? Všichni se na to ptají. No, navigátor letos není, pojedu vlastně sám, což si dlouhodobě jako mám v hlavě a díky tomu, že jsem předtím měl Vojtu Morávka a pak Laďu Lálu jako navigátora, předtím ještě dlouho předtím Andreho Azeveda, tak to nešlo zatím nějak moc realizovat, ale letos to dopadlo tak, že to se snad povede, jo, tu věc, co vlastně jsem si myslel, já nevím, před 20 lety, a tak to snad dneska klapne, nebo letos klapne, a je to o tom, že si chci vyzkoušet jízdu sám, podobně jako na motorce, protože ruku na srdce, a je to jasný, s motorkou vždycky člověk jede sám, jo. Když tam má za sebou kočku, tak ta kočka to neřídí, tu motorku, jo. A mně to připadá, ti motorkáři mě připadají úplně blázni, jo, od jak živa. Jo. Já jsem si na začátku té své kariéry taky kupoval motorku, že bych jel jako na motorce, ale nedopadlo to. A tak dlouhodobě tady ty motorkáře obdivují, když jsem to jako nikde neříkal. A chtěl bych si to vyzkoušet s tou desetitunovou motorkou také. Jako. Takže bude to asi spíš o tom dojetí a o tom dobrém pocitu z toho, že jako se to daří. Jo. A nebude to asi jednoduché, uvidíme, jak to dopadne.